Takže čau lidi, vy jste to asi neviděli tam ten záběr, ale já jsem těžil za kamerou. Díval jsem se, zkromačil nevěrost, ale mám úplně prýtný lagy, že Hypercam nemám, takže to nevím, co s tím je. Opravdu nevím, takže zkusíme se natěžit nějak s těma lagama, to zkoušíme. Nějaký kabel, hele, už nejsou, takže pohoda. Kolem jedu na 30 fps, což je pohoda na můj slabý kom. Kolem si rozšíříme a způvek. Prosím, nevaguj se. Nevaguj se. No, tak. Tady si nakopeme trošku dalšího cobblestonu, rozšíříme strop, dneska si uděláme i ten, jak jsem říkal, ale uděláme si nekonečný zdroj vody. Dneska uděláme, tak. Takže já nevím, kde si uděláme si před, tady si uděláme klučinu, tam si uděláme 4 tady. Omlouvám se za ukrutný lagy, nesnesitelný lagy teda. Nechápu proč, prostě přes Hypercam se mi to vůbec nelaguje jako. Natočil jsem video, pak jsem zjistil, že jsem vůbec nenatáčel a to je pohoda. Dobré, tak napíšeme si další cobblestone. A mohli bychom udělat ten nekonečný zdroj vody. Tak, jestli se to laguje, jak to nelaguje moc. Teda mě to nevadí moc, ale doufám, že vám to taky vadit nebude. Tak, tady si to ještě nemůžeme připravit. Ještě si musíme o jedno rozšířit, takže jeden cobblestone. Natěžím si ho rovnou víc, když jsem tady, takže se ho natěžím, no. A uděláme ten nekonečný zdroj vody, pak bychom mohli začínat, nevím co. Jablka generátor, nevím, jestli na to není příliš, už hodně dřív, jako teda dřív, to už hodně brzo. Takže já nevím, vyzkoušíme to, nevím, rozmyslím si to ještě příštím díle, nevím, dneska co bychom ještě mohli dělat. Ne, to jsem zrovna nechtěl. Tohle taky ne, já mám dneska smůlu. Tak, tam si uděláme ten kabel generátor, dobře, netlaví, dobře, nevím se. Ještě potřebuji 2 kabely, takže si je nechám natěžíme. Jeden kabel, druhý kabel. Tak, vložíme sem. Tak, vezmeme si tady kybel a jeden LED. Teď si vezmeme z kabel generátoru tam vodu. A vložíme nekonečného zdroje vodou. Tak, fuj, tak, to vidíme LED. Tak, rozbijeme ho. Tak, máme nekonečný zdroj vody. Nabereme si velíkem vodu. Teďka si naberu si, dám si ho tam. No, jo, dobré. Je tam dízna. Mluvám si za logy. Já jsem na Skybloku vůbec. Takže chytáme si další dřevo. A potom to uděláme nějak tak. Už nejsou logy, takže pohoda. Tak. Já si to už budu pomalu ukončovat, nechci to zase uploadovat třeba 4 hodiny. Když jako nemám moc rychlého kompa. No, takže já budu těžit za kamerou. Takže se mějte pro tento díl, pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, odběry, dávejte komentáře, za každý komentář jsem rád. A zatím ahoj.